Kámo, prší, jdeme domů. Takže čus, já jsem Hestreng a dneska tady jsem s panem Softim. Ahoj. A s panem Bahamilem. Ahoj. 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 A přesně takhle to vypadá, když se snažím natočit video s Pamelem a Softem. No ono, i když se snažím natočit video jenom se Softem, tak to vypadá zase asi nějako takhle. Na druhou stranu Raketka je velice užitečný člověk, když vidíš, jakoby, že dělá tomhle pro týmu jako ten strašák na poli pro ty kosy, že prostě vědí, že nemají do té úrody dloubat. Pak moji další kamarádi, třeba řeknou, že je ve 3, potom řeknou, že v 6, potom řeknou, že v 8. Je 9 hodin a oni tady furt nejsou. Pak dalšímu kamarádovi nefunguje mikrofon a ten druhý hraje Assassina. Výborně. A to jsem si fakt myslel, že nebude tak těžký natočit jedno video před vyhlášením té soutěže. To jako fakt ne. Ale jo, teď seriózně. Mám 200 odběratelů a YouTube mi je opravdu nesmazal. Včera se mi zase stalo, měl jsem nějakých 203 odběratelů. Už jsem napsal, že jsem to do hranice dal včera, protože jsem měl 203 odběratelů a ráno jsem měl 190. Ale teďka už mám nějakých 210 odběratelů, takže už mám těch 200 a nebojte se, zítra bude vyhlášení té soutěže. A myslím, že se vyjádřil k tomu, co jste teďka viděli. Já jsem dneska chtěl natočit jedno video, ještě než vydám to video s tou soutěží. No všem, tak trošku se mi nepodařilo s lidma, který jsem měl k dispozici něco natočit. Samozřejmě člověk, s kterým jsem to měl natočit to video dneska. Samozřejmě nepřišel, ano, mluvím o Kajranovi. Taky trošku chci to ještě využít, protože chci říct, že je fakt hrozně těžký sehnat člověka, s kterým byste si rozuměli, abyste mohli natočit fakt dobrý video. A to se mi přesně stalo s Pamilem a Softem, prostě úplně, jako jsou fajn týpci, ale prostě není to úplně ono na to točení, jo? Třeba jsem čekal na toho Kajrana a prostě ten má furt něco někde a nemůže se mnou jít natočit to video. Takže sorry Raduhu, protože Raduhu by se na tohle video strašně moc těšil. Rozhodně vyjde někdy toho Kajrana seženu a těšte se na to, jo? Proto jedna versus jedna s Kajranem a bude to úplně bombastický, protože ve Francii se mají taky bombasticky, ne? Teď k soutěži, jo? Už to mám tak nějako seřazený, ještě to budu teďka dořazovat nějako. Budu to nějako seřazovat, budu to nějako vybírat. Ještě o tom natočím video zítra, by kolem 8.9. možná 10. hodiny mohlo vyjít. A bude to vyhlášení té soutěže. Teda pokud jsem seženu Raduha, který pošle ty coiny, jo, protože a to je jedno. Pane Telerian, YouTuber na Czech Survival? No, ne, jo. Takže bych to teda ještě nějako rád shrnul. Po té soutěži, to video vyjde buď to za 2 nebo za 3 dny od vydání té soutěže a fakt se budu ty videa snažit dělat trošku líp a budu se snažit sehnat vždycky nějakýho hosta a dělat to trošku víc inteligentně než tady s Pamelem a panem Softy. Třeba se ženou i toho Kajrana, což bych jakože fakt byl strašně rád. Mimochodem, já vím, trošku tak zdržuju už tu soutěž, ale prostě je to docela těžký to vyhlásit, tak zítra to bude, jo? Zítra to bude, tak prosím, no hate komentáře, jo? Prosím, děkuju. Dejte like na tohle video, dejte mi odběr. Ještě máte šanci se přihlásit do soutěže, ještě nemám zarazený všechny ty komentáře, takže budete mít ještě šanci tam zařadit do té soutěže. Mějte se pěkně, sorry, že tady to video bylo takový nudný, ale jo, takže ahoj. Zatím ahoj. Mimochodem taky zdravím pana Marckyho.